to má jenom 10 vět. Kdo chce, ten může přemýšlet, však ne každýho jeho obsah chytí. Že je to návod praktický a asi platí navždycky, rozhodně má širší využití. Těch 10 bodů božích věd by klidně mohlo spasit svět, jenže pořád někde něco bázlo. Jak umíme se vymlouvat, já kdybych mohl, tak já bych rád, jenže jsme už dávno zvyklí na zlom.